Dobrý den, dnes bych vám rád ukázal, jaké jsou možnosti nastavení tlačítek a relé u nových FlexX 2. U FlexX 2 platí, že tlačítka jsou uspořádána po vodorovných dvojicích a každé jedné dvojici jsou přiřazeny 4 relé, které je možné ovládat podle toho, jak je ta konkrétní dvojice nastavena. Přiřazení těch relé k těm dvojicím je pevné a není možné ho v žádném případě změnit. V zásadě můžeme říct, že můžeme buď funkce nastavit pro ovládání pohybu, to je s vzájemným blokováním, anebo funkce pro jednotlivá tlačítka bez vzájemného blokování. Konkrétně si to ukážeme na příkladě. Tady nastartujeme. Na přijímači vidíte pomocí LED diod, která relé jsou sepnutá. Této dvojici tlačítek jsou přiřazeny relé v tomhle sloupečku prvním, prostřední dvojici v prostředním sloupečku s vislem a poslední dvojici v pravém svislém sloupečku. Po startu otoční přepínač funguje jako alarm, to znamená, že dalším otočením do té startovací pozice spíná nám relé K25, které je vyhrazené pro alarm. Toto relé je pevně dané, není možné ho měnit, je možný měnit pouze režim toho spínání, můžeme ho nastavit jako třeba přepínací kontakt vystabilní. První možnost nastavení relé pro pohyby je jednorychlostní režim. To znamená, přistisknu jedno tlačítko, sepne jedno relé, v druhé rychlosti se nic nestane. Přistisknu opačného tlačítko, stiskne druhé relé, v druhé rychlosti nic se nestane. Další možnost je společná druhá rychlost. To znamená první rychlost a ve druhé rychlosti přiskočí jedno relé, které je stejné pro opačný směr. Druhý směr, druhé relé, ale stejné relé druhé rychlosti. Další možnost je oddělená druhá rychlost. To znamená první rychlost jedno relé, druhá rychlost druhé relé a pro opačný směr jsou ty relé odlišné, to znamená druhé relé a druhé relé, jiné relé druhé rychlosti. Další možností je pro každý směr a rychlost jedno jediné relé. To znamená první rychlost jeden směr, druhá rychlost jeden směr, opačně. Další možností je společná druhá rychlost s kontaktem brzdy v první rychlosti. To znamená, máme první rychlost, kontakt brzdy, druhá rychlost, společné relé a opačný směr, opačné relé druhého směru, ten samý kontakt brzdy a v druhé rychlosti to stejné relé druhé rychlosti. Samozřejmostí je vzájemné blokování. Poslední možností nastavení pro pohyby je přírovná indikace první, druhé rychlosti jedním relé. To znamená, jeden směr a zároveň nám přiskočí, že máme první rychlost, v druhé rychlosti přiskočí relé pro druhou rychlost a v opačném směru relé směrové, to samé relé první rychlosti a ve druhé rychlosti přiskočí relé druhé rychlosti. Teď si ukážeme, jaké jsou možnosti nastavení funkcí pro jedno tlačítko. Základní možnosti jsou buď normální kontakt, anebo přepínací kontakt. Normální kontakt může být jednorychlostní nebo dvourychlostní. Přepínací kontakt může být buď s vlivem stop tlačítka, nebo bez vlivu stop tlačítka, nebo vypnutí vysílačky. Tady máme tlačítko nastavené jako normální kontakt jednorychlostní. Normální kontakt dvourychlostní. Funkce pro jedno tlačítko nemají vzájemné blokování, to znamená, můžeme setnout obě dvě současně. Přepínací kontakt. Jedním stiskem zapneme, druhým stiskem vypneme. Tlačítko vedle jako normální kontakt. Vidíte rozdíl. Tlačítko pod tím je také přepínací kontakt, ale ovlivněný stop tlačítkem. Rozdíl uvidíme po vypnutí vysílačky nebo stisku stop. Přepínací kontakt bez vlivu zůstane bez změny. Přepínací kontakt s vlivem stop tlačítka se vypne.
Nastartujeme. Tady vidíte, že stav se nezměnil. Tady se kontakt vypnul, to znamená, musíme znovu zapnout. To též po stisku stop. Tohle relé zůstane sepnuté k tomuhle tlačítku, tohle relé pro tohle tlačítko se vypne. Po novém startu se stav nezmění. FlexX 2 má další možnosti, které si ukážeme v dalších videích.